Čau es ahoj, hezký večer. Vítám vás u odhalení mého merče. Jak ho vidíte už tady přede mnou na stole, tak, tak vám ho postupně budu ukazovat. Eee, není toho moc, je to takový malý merč, ale doufám, že se vám bude líbit. Pokud náhodou ještě nemáte odběr, tak teď je právě ten čas, abyste na něj klikli, pokud byste chtěli sledovat moje jako největší novinky a tak dále, zaběhněte určitě na můj Instagram a taky si zapamatujte stránku bajný Coffee, nebo v mém případě bajný Bír, a to z toho důvodu, že o ní dneska budeme mluvit. Bude podstatná k tomu, jak získat jednu část merče. Nevím sice, čím mám začít, ale jdeme na to. baton přinesla první část merče a tou byly batonky. Tyhle ty placky. Jsou to takový ty klasický placky na připínáček, který si můžete dát třeba na tričko, na školní batoh, na penál. Já nevím, na čem se to ještě nosí. Ale je to fajn. Je to vlastně klasický logo AK. Žlutý. A když budeme ve žlutém logu ještě trochu pokračovat, tak tady mám hrníček. Protože jsem si říkal, že by stálo za to, abyste třeba, pokud budete chtít, měli nádobu na pití s mým logem. AK. Uh, tohle je teda žlutý logo, no ale protože zbytek merče jede výhradně v červené barvě, tak mám i červený logo. <laughs> Tenhle ten hrníček, stejně tak jako ostatní merč, uh, naleznete na, na mým webnout, na mém webu, na mých prvních takových jako oficiálních, neoficiálních stránkách. <laughs> Web se stále ještě upravuje, ale už teď tam najdete fotky všech těchto těch produktů a můžete si je tam objednat. Pokud by vám klasický hrneček byl málo, pak mám tady ještě takovýhle černý. <laughs> Říkáte si, že je obyčejný? Pletete se. Já mám pánové, já tady mám termosku, a vnímám horkou vodu. Jsou-li mé předpoklady správné, měl by se hrneček za chvilku obarvit a vy byste měli vidět opět červené AK. Je to! <laughs> je tam, je to magický hrnek nebo kouzelný hrnek a i ten si můžete objednat jako součást mého merče. Červený AK na černém pozadí. Vypadá hrozně dobře, mně se to strašně líbí, jsem fakt rád, že se mi to takhle povedlo. A proto jsem si řekl, že většina z vás mě asi sleduje u počítače, tak by se vám mohla hodit protiskluzová podložka pod myš. Za mě je naprosto luxusní a doufám, že i vám se bude líbit, že byste ji třeba využili, protože na počítači pracujeme každý. E, jak říkám, je protiskluzová, takže na stole vám prostě nebude ujíždět pod rukou a pod myší. A já si myslím, že jako takový e, vyjádření podpory, tím, že si zakoupíte tuhle tu podložku, je od vás strašně fajn. By bylo. Tím, že jsem nadzvednul podložku, tak jsem odhalil vlastně starou část merče, kterou ale i tak do něj zařadím. Jsou to DVDčka s filmem Revival Clip života. Vy u mě na YouTube jste našli třeba trailer a nebo několik ukázek, e, nicméně film jako takový ještě ne. E, ve filmu je totiž hodně písniček, který byť vlastně my máme vyjednaný autorský práva a všechno máme zařízený, tak se stoprocentně může stát, že nám YouTube, pokud bych film dal na YouTube, film zablokuje. No takže by musel být jedině na uložto a k tomu se zatím ještě nechystám. Nicméně, DVDčka, který původně samostatný s filmem stálo 149 korun, tak teď si ho můžete pořídit za 69 korun. A DVDčko s druhým DVDčkem, na kterém je i film o filmu z původních 199 za 99 korun. myslím si, že to je docela fajn sleva, pokud by se vám to líbilo, tak je to jedna z těch e, starších částí mýho merče. Knížku už bohužel nemám. Napsal jsem ještě knížku následník trůnu, já bych vás odkázal na video noční čtení, respektive na celou sérii nočního čtení. A tam se určitě e, na tu knížku můžete podívat, můžete si ji poslechnout, tak jsem to myslel, protože je celá načtená jako audiokniha ve své upravené verzi. Když se učtení a mýho psaní. Ještě chvilku zarazíme. Tak tady jsem sepsal takovou malinkatou osobní spověď. Fakt, že malinkou, je to tenoulinký. E, osobní spověď, proč bych chtěl být youtuberem. E, tahle ta brožura, jak tomu říkám, je vlastně takovým průvodcem mým youtube kanálem. E, najdete tam vlastně... Sepsaný a vyfocený fot i fotky z natáčení různých videí, historky z natáčení různých videí, uh, úplně od začátku mé YouTube kariéry. <laughs> to znamená od knihovny o světě a možná ještě dřív. Uh, tahle ta malinká brožurka je samozřejmě taky na webnout, ovšem, aby to nebylo jen tak úplně obyčejné, byť je to čtení, který jsem, do kterého jsem fakt jako vložil srdce tak součástí každý brožury je i rozvrh hodin. Čau ves ahoj. Jediná věc z celého merče, ve který se objevuje moje hláška Čau ves ahoj. Jediná. Tím, že jste všichni většina z vás, kdo mě sleduje, tak třeba ještě školou povinní, tak si myslím, že rozvrh by se vám mohl hodit. Pokud ovšem nemáte zrovna rádi čtení, tak rozvrh jako takovej si můžete pořídit i samostatně. No, a teď k tomu, co očekáváte všichni asi úplně nejvíc, protože už to bylo nejvíckrát naznačený. Školní diář Harryho Pottera. V tuhle chvíli vám ho ne celý, ale z větší části ukážu, abych vás nalákal na to si ho pořídit. A na konci vám řeknu, jak si ho můžete pořídit. Takže takhle vypadá titulní stránka, je to samozřejmě jako e, s obálkou. Uh, máte tady základní věci, kontakty, i svoje kontakty si můžete dopsat. Rozvrh hodin, nicméně s Harry Potterem. A pokročme dál. Celým diářem vás provede 12 bradavických studentů. Tohle možná stihnete už po tom, co si ho zakoupíte. Moudrý klobouk vás chce rozřadit do koleje. Tady je test, díky kterému zjistíte, do jaký koleje patříte. Mrzimor, Havraspár, Nebelvír, Zmiozel. Jasná věc. Jakmile to zjistíte, svůj erb si vybarvíte. V diáři najdete samozřejmě taky svátky, kdo kdy má jaký svátek, i státní svátky samozřejmě. Najdete tam zajímavosti z natáčení, včetně autogramů e, herců z Harryho potra Najdete tam ty nejlepší momenty postav z Harryho potra a různý kvízy, takový jako úkoly, hry. Speciální dvojstrany dělej každý měsíc od sebe. Hned u Hermiony samozřejmě Emoji Quiz, další hra. Prosincem vás provede Ginny Weasleyová taktéž s hrou a přáním k Vánocům. Tuhle takovou jako pohlednici si třeba můžete vystřihnout a dát si na nástěnku nebo tak. Vystřihávat budeme i tohle Pexeso. Pexeso je tam rozdělený na tři části. Vy si ale musíte stránku vytrhnout, obrázky vystřihnout nebo nejdřív podlepit čtvrtkou a pak s tím můžete hrát. Texaso. Přesmičky men. Dost zajímavá hra. Lenka Láskorádová se ztratila a potřebuje dovíst zpátky do Bradavic. U Neville Longbottoma jako hru dostanete třeba oční klíz z Harryho Pottera. Malý plagátky jsou taky součástí celého diáře. Tady máte třeba i omalovánku. Jo, zkrátka je to takový jako hrozně interaktivní. Spojovačky, osmisměrky a tak dále a tak dále. To všechno. V tomhle diáři. Ovšem pozor, tenhle diář nikde jinde nenajdete. Vytvořil jsem ho sám osobně. Celý jsem to vytvořil, celý jsem to nechával natisknout, takže nikde jinde ho nenajdete. Je to čistý originál. A teď jak ho můžete získat? Na stránce buy me a Bír nebo bajmí kofí, kterou já jsem si pojal takže, že mi kupujete pivo. <laughs> tak protože ten diář jako takovej není určený k prodeji je vlastně určený jako odměna. Odměna mým příznivcům. A to tak, že celkem je diářů pouhých 30 kusů. Znamená to jednoduchou věc. Musíte být rychlí a musíte mě svým způsobem podpořit. K tomu, abyste získali diář, je potřeba, abyste mi na bajný kofí přispěli minimálně čtyřma pivama. Čtyřma online pivama. Jedno pivo stojí 5 dolarů za čtyři piva vy můžete vlastně automaticky získáte tenhle diář. Akce platí od teď. E, vyplníte tam svůj e-mail, já se vám automaticky znovu na ten e-mail ozvu a určitě vás diář nemine. Ovšem pokud mi přispějete pět těch piv, tak e, pozor, to je velmi limitovaná edice, těch je pouhých 8 kusů, takže to musíte být hodně rychlí, pokud mi přispějete těch pět, získáte diář nejen samostatně. Ale pozor, horste, co je tam dál. <laughs> Ve speciálním diáři získáte Harry Potter samolepky, různých druhů, záložky do knížky a s největší pravděpodobností i tenhle slevový poukaz na další nákup mýho merče. Uh, slevových poukazů existuje 10. Tenhle je jedenáctý, ten je navíc. Um, všech, těch slevových, všech těch deset slevových kuponů jsem rozházel do náhodných Diářů. Ale velká většina z nich je v těch s těma samolepkama. No, což bych jako neměl úplně porozrazovat, neměl bych takhle úplně nadržovat. Já to možná ještě trošku změním. Každopádně v deseti náhodných Diářích je deset těchto kuponů. Eh, deseti diářích po jednom kuponu. Takže pokud máte zájem o cokoliv z tohohle merče, tak všechno máte ještě jednou vysvětlený v popisku nebo na mý oficiální stránce na webnout. A pokud by vám to ani tak nebylo jasný, určitě mi pište do komentářů nebo do direktu na Instagramu. Budu se těšit na vaše reakce, na vaše e, zprávy o tom, co se vám líbí, proč se vám to líbí, jak moc se vám to líbí a taky budu strašně rád, když si o tom zítra večer popovídáme na streamu. Plánuju totiž stream na 18 hodin, všechno vám to můžu ještě jednou vysvětlit, na všechno se mě můžete ptát a rovnou si třeba můžete na tom streamu i něco objednat. <laughs> Budu se těšit. Každopádně, pokud se náhodou nestihneme na streamu, protože záznam na YouTube nebude zůstávat, tak se uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně, čau a zahoj!